Ostré beaty progresivního hip-hopu, rychlé nájezdy, výskoky, tvrdý boj o míč. Tak by se dal popsat streetball, sport, který je od letošního roku zapsán mezi olympijské sporty. Ve Velkých Němčicích se Monster Streetball Action a neb Sportuj mezi Vinohrady koná již 10 let a navštěvují ho lidé všech věkových kategorií. Je to subkultura, která vychází z basketbalu, který se hraje 5 na 5, ale v halách. Tohle je jednodušší forma, protože hrajou pouze tři hráči, hrají na jeden koš, hraje se kdekoliv, kde je koš. Je to daleko tvrdší, často bez rozhodčích. Takže tady ty souboje jsou někde na hraně únosnosti, je to pro velký chlapy. V současnosti ale ten sport nebo toto odvětví získává čím dál více popularity a to naznačuje to, že další olympiáda bude za účasti streetballu. Jde o sport, který je na vzestupu a který může hrát kdokoliv, kdekoliv. Koše jsou čím dál více ve městech a je to jedině dobře, když děti sportují a mají tu možnost. Lákám vždycky své známé, letos tu jsou týmy z celé Moravy, když nepočítám tady Brněnsko, tak určitě Olomouc, Prostějov, Havířov, Kroměříž a jsou tu i týmy z Čech, Hradec Králové, minulý ročníky tady jezdili ze Slovenska, z Bratislavy, dokonce minulý rok tady byli z Mislbachu, z Rakouska, že se snažím samozřejmě lákat, aby ten turnaj byl co nejvíce prestižní i zahraniční účastníky, což se ne vždy podaří, ale bylo to minulý rok, letos ne. Určitě jsou tu hráči, kteří hráli nejvyšší soutěž a živili se basketbalem, je jich tu několik, o to se taky snažím, aby to mělo prestiž. Současný turnaj nás poctil návštěvou Pavel Novák, což je mistr republiky ve streetballu, už to můžu takhle říct, protože minulý týden vyhrál v finále v Praze o velké peníze, o velké prize money a přijel tady s trošku jiným týmem, ale je tady. Současně sem jezdí kluci, kteří reprezentují naši republiku ve streetballu, byli tady minulé ročníky, vyhráli to 4x, letos jim to nevyšlo, tak přijedou jako hosti potom do sklípku, který máme po turnaji. Kromě toho, že tady hrajou basketbalisti, tak děláme i sportovní odpoledne pro rodiče s dětma, je tady agentura Lemur, je tady tetování, malování na tělo, občerstvení, takže chceme, aby se hýbali nejenom profíci, kteří hrají pod košem, ale zároveň i náš dorost, který tady možná v budoucnu za pár let nastoupí taky. Zároveň chci propojovat i folklor s pohybem, protože, jak jsem zmínil, máme tady afterparty, tady ve sklípku a letošní ročník nebude cymbálovka, která bývá skoro pravidelně, ale budou mužáci z Přibyc, kteří přijedou zaspívat tady právě návštěvníkům z jiných měst, pro který to není úplně jako typické, je to pro ně zajímavý zážitek. Monster Streetball Action a neb Sportuj mezi Vinohrady má v konkurenci jiných streetballových akcí svou jedinečnou atmosféru. Nejde tu totiž o žádné tituly, postupy či velké finanční výhry. Ale přesto zde můžeme potkat i streetballové hvězdy. Atmosféra je tady dobrá, jako klasické, jako jsem tady po třech letech a nic se tady nezměnilo, furt to pořádá Lukáš a je to super, jako od jídla, od občerstvení po super týmy, takhle, jako i když ve čtvrtfinále jsme prohráli s klukama z Olomouce, kde nás porazil média na sílu, ale jinak to byl vyrovnaný, no a doufám, že to bude pokračovat čím dál tím líp a uděláme třeba 11., 12., 13. ročník. Je to úplně něco jiného než to ČBF Tour, co hrajeme, protože ve smyslu jsou to všichni profesionálové a tady je to takový přátelský kamarádský, že o nic nejde, je tady kamarádská pohoda, že není tady žádný stres, je to prostě, kdo vyhraje, vyhraje, je to sport a po konci turnaje je to, že prostě všichni pojedeme na jídlo, dáme si pivo, pokecáme se, prostě ve smyslu rok nevidíme s klukama, s kterýma jsem neviděl v dorostu a takhle. A prostě je to jiný, než na tom ČBF, kde skončí turnaj, dostanou se prize money a jde se domů a s nikým se nepovídá, ale tady je to prostě přátelský a jsem rád za to, že to takhle Lukáš vede. Jak už zmínil Lukáš Nápravník, dnešní den nebyl pouze o streetballu. Diváci se dočkali i vystoupení street dancové skupiny Move Around. Minulý ročník pro změnu oživil Damian Sirišky, několikanásobný mistr republiky a druhý vícemistr světa ve skocích na kole. Monster Streetball Action a neb Sportuj mezi Vinohrady je jednou z pravidelných významných akcí, které se ve Velkých Němčicích konají. Dokládá to i hojná účast domácích a spousta přítomných dětí.
Jako velké Němčice si to velice vážíme, protože tím dochází ke zviditelnění obce. Sjíždí se tady skupiny streetballistů nebo basketbalistů z celé republiky, možná i z zahraničí, kteří nám udělají takovou, jak se říká, reklamu a městy z velké Němčice zviditelní. Chtěl bych samozřejmě poděkovat organizátorům za to, že se tomu věnují, že tady toto organizuje, tuto akci, a do dalších let bych jim přál hodně úspěchu, hodně takové nadšení a aby i nadále vytrvali, a za rok jsme se tady opět potkali na nějaké takové podobné akci. I my se těšíme na další ročník a přejeme organizátorům hodně elánu do dalších ročníků.